Dámy a pánové, vybudovali jsme si před hodinkou poslední stupínek návštěvou rozhlasového archivu s kolegou Tomášem Dufkem, který udělal takový stručný průřez s příběhem radiové reportáže. A nyní se dostáváme k finále jednoho z ústředních motivů 67. Šrámkovy sobotky, kdy jsme s rozhlasem slavili jeho stoleté jubileum. Završí toto téma diskuse, na kterou jste přišli, a než předám slovo diskutujícím, které představí moderátor kolega Gojda, tak popřejeme rozhlasu za sobotku a za Šrámkovu sobotku všechno dobré při tom skvělém jubileu a popřejeme mu, aby nás i dál provázel samozřejmě v tom, co nás zajímá z rozhlasového vysílání společně se Šrámkovou sobotkou, a to je hlasová interpretace krásné literatury. Popřál bych rozhlasu tedy všechno dobré, popřál bych všechno dobré stanici Vltava a za ty, kdo tvoří Šrámkovou sobotku, tedy za vás, kteří sedíte v publiku, bych to popřál těm, kdo mají s rozhlasem co profesně dočinění, tedy těm, kdo vytváří dnešní diskusní panel. A abych nepřál jenom sám, tak přichází popřát ještě další člen organizačního výboru Šrámkovy sobotky. Dobrý den, já vlastně jenom potrhnu to, co tady zaznělo přede mnou, a jenom si dovolím říct, že když tady vidím mladou generaci, jak drží a natáčí a s chutí bude reportovat, tak si myslím, že minimálně dalších 100 let má rozhlas naději. Tak všechno nejlepší a ať sní. Dobré odpoledne, zatímco se tady připaluje a podpaluje. To bude asi velké překvapení. Tak mezi tím já, než to tady všechno, tohle nečekané pro nás překvapení se stane, tak já bych vám představil dnešní diskutující. Dovolte mi tady přivítat, začnu od sebe na druhý konec pódia, Evu Šulcovou z divadelní fakulty JAMU, kterou jste měli možnost slyšet dnes na přednášce věnované původní české rozhlasové hře, to je jedno z témat, kterým se zabývá v ateliéru rozhlasové a televizní scénaristiky a dramaturgie. Další spolusedící tu je z Olomoucké univerzity Palackého Andrea Hanáčková, docentka, prorektorka toho času, která tam působí jako rozhlasová teoretička. Před rokem vydala knihu věnovanou autorskému dokumentu rozhlasovému, kterému se dlouhodobě také věnuje. A poslední, snad to stihnu do dnešní debaty, je Aleš Brzák, kterého tady asi dobře znáte, rozhodně líp než mě, je tu doma, ale možná, že by bylo dobré říct, že je šéfrežisérem, nebo připomenout, že je šéfrežisérem Českého rozhlasu literárně dramatické tvorby, což znamená, že kromě toho, že je dlouhá léta aktivním režisérem a mohli jste od něj slyšet řadu skvělých rozhlasových her, ČDEP, projektů, podcastů a tak dále, tak se také stará o celý tým režisérů a o celou vlastně jakoby koncepci toho. Často drží ochranou ruku nad tvůrčí skupinou režisérů a tedy je vlastně zároveň něčím jako uměleckým šéfem téhle skupiny tvůrců dalších v Českém rozhlase. Všechny tři tu vítám, děkuji, že jste přijali pozvání na závěrečnou debatu Šrámkovy sobotky, která je rozhodně podnícena tématem z tého výročí rozhlasu, ke kterému se dostaneme a o kterém budeme mluvit ale na začátku, protože tu máme ty svíčky, bych každého z vás tedy poprosil o spouknutí jedné svíčky a můžeme dezerty rozdat do publika, aby
publikum ctěné si mohlo během debaty tady dát na naše a své zdraví. Já bych rád tu debatu otevřel, nebo rád bych se hned v úvodu vás ptal na to, co pro vás znamená to sté výročí a možná taky se budeme věnovat tomu, co rozhlas, a nejenom rozhlas, ale audio, znamená dnes a možná v jaké jsme éře, ale chtěl bych tu debatu otevřít ještě jednou osobní otázkou, která se váže k tomu, že všichni tři jste s rozhlasem a jeho vysíláním, poslechem a tvorbou strávili velkou část svého profesního života. A mě by zajímalo, protože to je téma, které mě vlastně zajímá u kohokoliv, kdo se rozhlasu nějak věnuje, anebo by mohl, čím si vás rozhlas získal. Každý máte nějaký svůj mikrofon, tak Evo, jestli byste začala, čím si vás získal? Tak určitě je to... Nablíč, poprosím. Jo. Je to ta svoboda, která je, kterou rozhlas dává tvůrcům, že bez ohledu na právě nějaký velký rozpočet, který by byl nutný v audiovizuálním médiu, když třeba nebo inscenaci sci-fi nebo nějakých historických výpravných námětů a podobně, tak pro zase je to možné udělat velmi působivě a přitom se zlomkem finančních prostředků jako v jiném médiu. Andrea Náčková, nevím, jestli jsi slyšela otázku. Čím jsi mě získal rozhlas? Jo, jak se to stalo? Asi jako tvůrkyni, protože já jsem začínala v rozhlase nikoli jako teoretička, ale jako rozhlasová dokumentaristka, tak tím, že jsem mohla být na tvorbu sama a zároveň neustále obklopená spoustou lidí. A to, co se mi hodně líbilo, byla přátelství, která vznikala při těch jednotlivých natáčeních a to, jak se jedním natáčením generovalo další téma, další setkání a další přátelství. A že jsem k tomu nepotřebovala nikdy štáb, ale mohla jsem vlastně jezdit sama. A pak se mi na rozhlase moc líbí to, čemu říká anglická terminologie koprezence. V češtině, Aleši, nevím, jaké bychom na to našli, asi sdílení je nejbližší. A to je ten fenomén, že ve stejný okamžik, kdy vy posloucháte rádio a máte pocit, že je to jenom pro vás a jenom pro vaše uši a že to promlouvá k nejhlubším a nejintimnějším věcem, které máte v sobě, tak ve stejném okamžiku ten týž pocit zažívá třeba milion jiných lidí. Takže tohleto sdílení je něco, co umí jenom rozhlas. To žádné jiné médium nemá. Aleši? Asi pro mě, že tam přemýšlím, vždycky jsem se cítil jako součástí toho. Od dětství jsem rozhlas maximálně poslouchal, ani nevím, jak jsem se k němu dostal. Asi přes rodiče, přes rodinu, přes prarodiče. A pak nějakou přirozenou cestou, zase je to všechno otázka náhody. Jsem se napojil na lidi, kteří v rozhlase dělali, už poměrně jako mladý chlapec. Začal jsem vnímat jejich práci a pak jsem vlastně v rozhlase začal zkoušet nějaké věci, pracovat. Pak jsem vlastně získal nějakou smlouvu během vysoké školy, během studia. Pak jsem na konkurs se dostal do studia v Českých Budějovicích. A tak se to všechno vyvíjelo a vlastně jsem se cítil jako součástí něčeho, co mi přišlo fajn. Velmi jsem si vždycky vážil té značky. To pro mě bylo hrozně zásadní, ta značka Český rozhlas jako něco, co jsem měl vnitřní svůj pocit, aniž bych si to nějak musel říkat a s něčím to porovnávat, že je kvalitní, že má dobrý obsah, že nějakým způsobem je schopné sdělovat rychle, což se pak v průběhu let měnilo, kdy to televize to kdysi nedokázala, dneska už je to jinak, ale i ta akčnost těch věcí mi přišla, že je zajímavá. Ta sdělnost mi přišla mimořádná, to, že ten dráťák všude tak jako fungoval a už to jede. Samozřejmě, že z těch dětských let pak si člověk uvědomuje zároveň, jaký to může být nástroj manipulace.
Jo, ale to už je záležitost nějakého vývoje celé společnosti, kterou jsme prošli. Mě by zajímalo jenom, a tím vtáhnu do debaty publikum, kolik tady má Český rozhlas posluchačů. Můžu vás poprosit, že byste zdvihli ruce, kdo někdy posloucháte Český rozhlas? Dobře. A teď, kdo poslouchá zpravodajství Českého rozhlasu, Radiožurnál nebo Plus? A kdo poslouchá literárně dramatickou tvorbu rozhlasu na Dvojce nebo na Vltavě? A když jsem vás takhle aktivizoval, tak to je taky proto, že kdybyste měli nějaký dotaz v průběhu debaty, určitě na konci bude prostor pro otázky, ale kdybyste měli nějaký dotaz nebo nutkavou potřebu vstoupit do té debaty, tak stačí zdvihnout ruku a mikrofon vám za chviličku doputuje. No, Aleši, když tady zmiňuješ to, že rozhlas prošli jsme si tím, že někdy měl manipulovat a že byla doba, kdy každý mohl zapnout rádio a teď všude to bylo dostupné, ale to bezprostřední a Andrea mluvila o té prezenci a o spoustech lidí, kteří si to naladí ve stejnou chvíli a poslouchají. Já bych možná, kdybychom tuto debatu vedli před 10 lety, tak bych se třeba jako bych byl skeptický k tomu, kolik máme posluchačů, kolik jich dokážeme oslovit, kolik jich získáváme, a teď nemluvím jenom o rozhlase, ale vůbec v audiu. A mě by zajímalo, co si myslíte, že žijeme za dobu teď, kdy my posloucháme nejenom rozhlas, ale řada lidí poslouchá audio podcastů, řada lidí poslouchá audio články, v audiu je možné sledovat zahraniční podcastovou nebo i literárně dramatickou produkci, zahraniční rádia, zahraniční podcasty oceňované a samozřejmě sledovat Český rozhlas nejenom doma, kde si zapne mé nebo naladíme rádio, ale také přes aplikaci Můj rozhlas anebo i v podcastových aplikacích. Co je to dnes za dobu? Jak byste ji nazvali jako pro audio? Je to nějaká nová éra rozkvětu nebo je to doba rozmělnění? A možná taky potom se zeptám, jakou roli v tomhle novém Babylonu, je-li to Babylon, může mít nebo má Český rozhlas. Tak nechci vyvolávat. Tak já klidně začnu. Ta doba je audio velmi příznivá. Je to to, o čem jsem mluvil, o tom dráťáku, který byl v každé kuchyni, v každém bytě vyvedené dráty a tam vlastně prali ten Český rozhlas do všech nějak jako sestavený program z různých stanic a ten vytvářel něco, co šlo v rozhlase po drátě. Ta doba uběhla velký kus a nastoupilo něco, co se jmenuje v podstatě mobilní telefon. A v tom mobilním telefonu, který má dneska každý, si naladíme jakoukoliv stanici, nebo si do ní stahujeme jakýkoliv obsah, nebo si zadáme, aby nám tam ten obsah byl automaticky stahován. A my si nasadíme jenom sluchátka a můžeme se kdekoliv pohybovat a všechno slyšet ve výborné kvalitě. Takže se vlastně ta dostupnost v současné době přenáší tam, kde to bylo kdysi. To, že někdo vaří a uklízí a pořád má ten zvuk, který přenáší buď hudbu nebo nějaké obsahové věci. A dneska si my volíme vlastně tu strukturu toho vnímání, to, co chceme slyšet a jestli to bude z České republiky, nebo jestli to budeme mít napojené na BBC. To už je prostě na nás. Ta technologie tak zpřístupnila to obsahové vnímání, že to je pro mě záležitost nějaké audio doby, jak ji mohu nazvat. To, jestli to tak postoupí dál ve videu, si nejsem jistý, protože vždycky to video trošku to audio vytlačilo. Těžko asi dneska někdo se bude pohybovat, že by chodil a vlastně si sledoval to, nebo možná, že budou nějaké brýle propustné, které před nás budou vysílat fiktivní obrazovky a ve vzduchu se nám bude objevovat obraz, to nevím, ale to, že všechno můžeme jakoby vnímat teď přes sluchátka a myslím, že, nebo já hodně vlastně po Praze se pohybuju pěšky, takže všechno, co potřebuju, si vlastně stahuju a vnímám to během té cesty a sleduju nejen tu literárně dramatickou tvorbu, ale vlastně veškeré politické komentáře, veškeré nějak geopolitické podcasty. Já bych řekla, že nás začaly bolet oči a zadek, protože jsme se lehce přesytili audiovize a přesytili jsme se toho, že když se díváme na jakékoliv video, tak u toho musíme sedět.
Začalo nás bavit vlastně poslouchat za chůze a při nějakých činnostech znovu. A začalo nás bavit posilovat imaginaci, ne si ji nechat servírovat tou audiovizí. Takže to spolu s demokratizací toho média, o kterém mluvil vlastně Aleš, tak způsobilo, že v aktuální chvíli audio zažívá obrovský boom. A myslím si, že to bude trvat nějakou dobu. A když chceš nějakou predikci a vztah k Českému rozhlasu, tak já očekávám, že se lidi nasytí té absolutní bezprostřednosti, které já teda říkám až spíš jako tlachavost, a tím mířím na ty desítky a dneska stovky a tisíce podcastů, které vznikají velmi spontánně, velmi demokraticky, což je skvělé, ale rozhlas má tu unikátní profesi dramaturga, případně editora, který vlastně třídí ten obsah a opravdu hrubým sítem rozlišuje kvalitu od kvantity. Takže myslím, že až se nasytíme tady toho úžasného, demokratického, svobodného, podcastového, ale často tlachavého prostoru, tak znovu oceníme dramaturgované a editované věci, které ale začnou vznikat a už vznikají i mimo Český rozhlas. Takže myslím, že v konkrétních oblastech, o kterých ještě můžeme za chvilku mluvit, tak musí Český rozhlas docela máknout, aby dohnal například Národní galerii, nezávislá média, jako jsou Seznam zprávy, CZ a další velmi zajímavé podcastové vlaštovky, které pochopily, že nejde o to jenom generovat nějaký obsah, ale že jde o to generovat kvalitní obsah a velmi účinně na tom pracují. Já si myslím, že audio je na vzestupu. Právě tím třeba, že jak se říká, všechno zlé je k něčemu dobré, tak si myslím, že tomu pomohla vlastně doba covidu, kdy byla zavřená divadla a kulturní instituce a lidé se zase přirozeně vrátili prostě k poslechu audia. A vidím to i třeba u svých studentů, kteří dřív, když přišli na náš obor, který je vlastně věnován z části, z poloviny vlastně rozhlasu, tak to pro ně často byl objev, třeba rozhlasová dramatika právě, že nebyli zvyklí poslouchat. Ale teď už je to jinak, ale právě neříkají, že poslouchají rozhlas, ale právě, že poslouchají audio a zahrnují do toho všechny možné audio pořady od různých producentů, nejen českých, ale i zahraničních. A když právě ještě pozorujeme těch 100 let rozhlasu z hlediska rozhlasové dramatiky, tak si můžeme všimnout, že jsou tam taková období 30 let, vždycky po 30 let, nebo ve 30. letech a potom po 30 letech jsou taková vzepětí té rozhlasové dramatiky. Nejdřív František Kožík a jeho hra Cristobal Colón, pak 60. léta 20. století, zlatá doba rozhlasového dramatu, 90. léta, zase po roce 89 v Zepědinu. A teď jsme zase po 30 letech, v těch 20. letech 21. století, tak si myslím, že právě nás čeká teďka zase další zlatý věk audia. Otevíráme ho tady na Sobotce. Teď jsme to vyhlásili. Možná se ještě trochu vrátím do historie, když jsme začali tady v současnosti, ale jenom zdánlivě. Mě by zajímalo, jestli jako tvůrci, teoretici, dramaturgové, je něco, čím se teď, když nám nastává nová zlatá doba, můžeme inspirovat třeba se 60. let nebo z 90. let, jestli ta zlatá doba, která možná byla daná i tím, že prostě rozhlas měl mnohem víc posluchačů, mnohem víc se tím pádem vytvořilo a vyrábělo, jestli je tam něco, co možná i pro vás osobně inspirativní pro dnešek, nebo může být? Andrea? Odvaha. Já se teď zabývám 60. lety, říkala jsem to Alešovi, protože budu psát nějakou studii o redakci mezinárodního života, která působila v podmínkách velmi tuhé cenzury socialistického rozhlasu. Mluvíme o letech 61 až 68. A oni jenom díky tomu, že to byli dobrodruzi, že byli odvážní a že měli velmi progresivní vedení, v postavě Milana Weinera, vynikajícího redaktora, který ještě nemá svoji knížku, tak vlastně dokázali obcházet i ta velmi tuhá cenzurní pravidla a dokázali do té české společnosti prostřednictvím rozhlasových vln šířit velmi nadějné zprávy
o tom, kudy jde okolní svět, což jak víme všichni, v 60. letech bylo nadějeplné období v celém světě, v Americe i v Evropě. A já bych si moc přála, aby rozhlas byl právě nositelem těchto odvážných myšlenek, aby byl progresivním médiem, aby byl lídrem nějakého jako myšlenkového proudu, který je prodemokratický, který je spojující tu společnost, aby nečekal a nedobíhal události, ale aby je predikoval a aby stál v čele. To bych si moc přála a myslím, že na to má všechny podmínky a nevím, co by potřeboval, to by mi řekli tady lidé zevnitř té instituce, aby to šlo rychleji, aby to šlo intenzivněji a progresivněji. Takže já přeju Českému rozhlasu odvahu na všech frontách. No já když... Já vlastně nevidím úplně rozdíl nebo nějakou zásadní inspiraci, která by pro nás měla být. Že by bylo něco, od čeho se máme odrazit a vnímat to, využít to, na co jsi se ptal a formovat nějak. Pro mě je vlastně docela zásadní věc držet se základního tématu a to je kvalitní obsah. A to je něco, co my musíme mít pořád na zřeteli. Je to napříč žánry. A to se mi zdá, že v současné době odchází, aspoň z mého pohledu, že dost výrazný pohled je na sledovanost daleko větší než v 90. letech. Nesrovnatelně. Na to, kolik lidí poslouchá, kolik lidí lajkuje a cílem je, aby to se stalo základem pro dobré hodnocení té věci. Bez ohledu, o čem je, to je až věc druhotná. A že je to velký boj dramaturgů a redaktorů prosazovat ty věci, o kterých si myslí, že za to stojí. Myslím, že ta jejich odvaha by tam byla, ale naráží to na dost tupou stěnu, která to vrací zpátky. A to se mi zdá, že je velmi problematický. To já vnímám jako největší problém. A chci říct, že tím nemyslím vedení toho rozhlasu. Protože to myslím, že nás provází jako na všech frontách, že vždycky zaměstnanci nadávají na svoje šéfy. To je úplně běžná věc, ať to bude ve šroubárně, nebo tady v cukrárně Stáza třeba. Ale je to věc, která se bohužel děje na té lineární úrovni. To znamená napříč tím dramaturgickým spektrem nebo napříč tím redaktorským spektrem. A pro mě ta nemožnost někdy se dohodnout na věcech, které představují kvalitu, ale nebudou mít ten cíl toho obrovského poslechu, tak je velmi problematická. Už jenom větu. Protože nejsem v rozhlase, tak si mohu dovolit být hubatá. A myslím si, že když tady volám po odvaze, tak je to mimo jiné po odvaze hájit značku Českého rozhlasu, zdůrazňovat přesně to, o čem ty jsi mluvil, to znamená zdůrazňovat kvalitu a nezastupitelnost média veřejné služby a říci si veřejnosti o víc peněz na poplatcích za rozhlas. Jo? A v té chvíli bychom se nemuseli starat o to, jestli nás poslouchá 30 tisíc nebo 350 tisíc lidí na Vltavě, a protože bychom měli na to, abychom mohli produkovat jako jediné médium v této zemi kvalitní tvorbu. Takže když mluvím o té odvaze, tak je to mimo jiné odvaha hájit tu značku a její místo na českém mediálním poli. Mně přijde docela zajímavý, a hned dostane slovo Eva, mně přijde docela zajímavý, zajímavý jakoby hájit značku Českého rozhlasu i třeba na úrovni hospodské debaty, jakože jsem se do toho někdy dostal. Vůbec třeba hájit smysluplnost poplatku. To není jednoduchý. To není jednoduchý a není to jednoduchý ani po covidu, kdy člověk má pocit, že jako z průzkumu vychází, že důvěryhodnost Českého rozhlasu velmi vzrostla a to samozřejmě kvůli zpravodajství a díky zpravodajství a díky jejich nasazení a díky tomu, že ta situace byla tak nepřehledná, že asi hodně lidí bylo rádo za to, že mají nějaký maják, kterým se můžou řídit a kterým můžou důvěřovat a že najednou byli rádi, že mají síť
redaktorů, který, a moderátorů a zpravodajců, kteří dělají poctivě svou práci. Možná, že v té době i literárně dramatická tvorba zažívala nějaké období, kdy byla víc sledovaná než jindy, ale já bych potom se ještě vlastně k tomu tématu rozhlasovou poplatku rád vrátil, jako jak se to teda vysvětluje lidem, který to nezajímá, který třeba jsou zvyklí platit si Netflix, protože sledují seriály Netflixu, ale nevědí, proč by si měli platit Český rozhlas nebo Českou televizi, když tam nic nesledují. Ale ještě bych dal slovo Evě Šulcové, k těm inspiracím zazněla tady odvaha, zazněla tady kvalitní obsah a důraz na kvalitní obsah. Já bych možná k tomu za sebe přidal taky k odvaze a ke kvalitě důvěru, jako v tom baráku uvnitř, důvěru v redaktory, v kolegy, v to, že to všichni myslí dobře a správně. Já bych se k tomu možná vyjádřila z té, jakoby trošku z jiného úhlu, že když to vemu z hlediska té literárně dramatické tvorby rozhlasových her, tak si myslím, že ta inspirace kontinuálně probíhá a návaznost, že když si vezmeme třeba Aškenaziho hru Bylo to na váš účet, tak tam najdeme témata a formální postupy, která se v průběhu následujících let a desetiletí až do současnosti pořád vracejí. A nemyslím, že si tvůrci řeknou tak a teď vymyslím variaci na telefonní hru, ale prostě jsou to jakoby, je to kvalitní drama, které v sobě obsahuje potenciál, ke kterému se rozhlasují tvůrci pořád vrací. Když třeba budeme mluvit o telefonní hře, tak máme v Českém rozhlase dramatický podcast Zkouškový. A takhle bychom mohli těch příkladů najít spoustu. Takže si myslím, že naopak ta inspirace pořád probíhá. A teď teda možná ještě k tomu poplatku. Jaké má vlastně opodstatnění v rámci veřejné služby literárně dramatická tvorba v Českém rozhlase? Protože řada lidí v té hospodě řekne, jasně chápu zpravodajství, podporujeme radiožurnál, posloucháme autodoprava, zprávy ze světa a takhle, ale proč máme jako společnost v rámci veřejnoprávního vysílání rozhlasového chtít, aby z našich poplatků byla vyráběna literárně dramatická tvorba, proč nestačí, že si koupím audioknížku, která mě zajímá a zaplatím za ní konkrétně. Aleši, můžu? Určitě, tak já vlastně asi dlouhodobě vidím, že rozhlas má fungovat v nějakých dvou základních vlnách. Jedna ta vlna je mainstreamová, to znamená, že má budovat to, co ta společnost požaduje. V tom základu, což určitě je zpravodajství, je to nějaká forma zábavy, kdybych to měl personifikovat do stanic konkrétní, tak je to radiožurnál a je to, dejme tomu, Dvojka a měla by to být síť regionálních stanic. Vedle toho má nějakou povinnost, která je vůči dalším minoritám společnosti a to je jak v kulturním vzdělávání, kam můžeme samozřejmě zařadit literaturu, drama a další věci, samozřejmě v nějaké politické analýze, v úzkých hudebních žánrech. No a proto tady fungují stanice, jako je Vltava, jako je Plus, jako je Český rozhlas Jazz, D-dur a další. Český rozhlas vysílá na 25 stanicích, což asi minimum lidí ví. No a na to vlastně se musí získat nějaký poplatek, jakým způsobem těch 25 stanic obhospodařit, protože to nejsou jenom ti tvůrci, nejsou to umělci, kteří v tom fungují, ale je to obrovské zázemí dalších a dalších lidí. A ten poplatek v současné době prostě nestačí a to je záležitost to, o čem mluvila Andrea, nějaké konkurenceschopnosti. Proto řada lidí z Českého rozhlasu odchází a vytváří podcastové série na těch serverech, o kterých Andrea mluvila. Doplním, že vlastně Český rozhlas to, co dělat musí. On to má ze zákona napsané. A vlastně bylo by velmi zajímavé, kdyby ten úvodní průzkum, který si tady Petře dělal, kdy velká majorita lidí tady zvedla ruku, že poslouchá Vltavu, tak to by bylo skvělé, kdybyste vlastně vy představovali vzorek společnosti. Pak bychom nemuseli vůbec takovou otázku klást. Ještě bychom se měli doptat, kdo by ochotně platil o 15 korun víc. Já bych ochotně platila o 100 korun víc měsíčně. Teď jsem se dozvěděla z jednoho z historických seriálů, o kterých tady před chvílí moc pěkně mluvil kolega, že za první republiky
koncesionářský poplatek odpovídal částce, kterou tehdy stály boty. Takže když si představíte těch 45 korun krát 12, tak za to dneska boty nekoupíte. Jo? Takže to byla první republika a bavíme se o tom, co máme dneska. Takže Český rozhlas musí produkovat literárně dramatickou tvorbu. Měl by to dělat s tou ambicí, o které Aleš mluvil, to znamená s ambicí nejvyšší kvality. A tam by potom otázka vlastně té potřebnosti, kdo to potřebuje. Na tomto dvoře potřebuje a volá po literárně dramatické tvorbě z vln veřejnoprávního rozhlasu většina z nás. Kdybychom se podobně zeptali za tímto blokem domu na Soboteckém náměstí, tak si myslím, že by ta potřebnost značně klesla. A kdybychom se ptali ještě na nějakém jiném fóru, třeba na fotbalovém stadionu, tak by asi literárně dramatickou tvorbu nepotřeboval nikdo. Ale dokud médium veřejné služby jako existuje a je definováno, tak bude tam přítomna i literárně dramatická tvorba. Poslední větu jenom k té odvaze. Ta odvaha by měla být i v tom, aby veřejnoprávní rozhlas sám vyvolával debatu o své pozici, o tom, jakým způsobem má fungovat ve společnosti. Ta instituce je stará 100 let. Všechny instituce, které mají takovéto významné jubileum, tak se redefinují. Když se dneska zeptáte knihovnice, co je knihovna, když se zeptáte muzejníka, co je muzeum, tak nikdo neřekne, že to je sbírková instituce anebo místo, kde se půjčují knihy. Každý řekne, že to je komunitní místo, že plní velkou službu edukační. Jo, je definováno 10 dalších funkcí těchto stabilních a silných institucí. Veřejnoprávní rozhlas z mého pohledu tyhle diskuze nevyvolává. Nenechává, aby lidé, kteří ten rozhlas platí, o té věci diskutovali a aby tu instituci chtěli proměňovat. Já bych si přála, aby ty debaty opravdu byly nastolovány a aby všichni koncesionáři o tom mohli diskutovat. Pak bychom vzali za své i ten obsah, který třeba není určen pro nás, je určen pro nějakou jinou společenskou minoritu, ale my bychom akceptovali, že na ně přispívá. Evo, posunu to kousek dál a zeptám se vás. Před 100 lety, 18. května, tak trochu asi legračně, pitoreskně, bylo zahájeno pravidelné rozhlasové vysílání, byly to prostě radioamatéři, ale zároveň to bylo kontinentální prvenství a po BBC jsme vlastně jakoby v Evropě kontinentální byli první. Jak si stojíme dnes právě třeba v té literárně dramatické tvorbě z vašeho úhlu pohledu ve vztahu k tomu, že jsme někde na začátku byli prostě průkopníci, pak někdy v průběhu let jsme přišli s rozhlasovou hrou, začali jsme ji rozvíjet v 60., 50., 60. letech, přišla i nějaká zahraniční ocenění. Jsme dnes dostatečně konkurenceschopní jako rozhlas v rámci toho širokého fóra, spektra, o kterém jsem tu mluvil, audioknihy, řada vydavatelství, která vydávají přes 100 titulů, každé z nich ročně, zahraniční produkce, možná třeba Audible, který v angličtině, kde můžeme poslouchat dramatizace, prostě si to předplatíme, vlastně funguje to jako Netflix. Jak si stojí rozhlas v tomhle podle vás, v té literárně dramatické tvorbě? Já si myslím, že o tom svědčí četná zahraniční ocenění, která Český rozhlas ze své rozhlasové hry inscenace dostává, anebo je na ně nominován v nějakém nejužším výběru, jako třeba Černá voda, která se přímo tady na Sobotce poslouchala a další. A když třeba budu přemýšlet o kontextu zahraniční tvorby, jak jsem ji měla možnost poznat třeba loni na podzim na festivalu Pre Europe, tak rozhodně ta česká tvorba, myslím tím teď dramatická tvorba, je prostě těmi profesionály a tím publikem zahraničním vnímána jako velmi, velmi nadšeně a byť třeba pak tu hlavní cenu nedostali, ale když si vzpomenu třeba na debatu po odvysílání jednoho dílu z podcastového seriálu Neklid, který ale
je dostupný v rámci Českého rozhlasu Můj rozhlas.cz, tak je to plně na úrovni prostě evropské dramatické tvorby, takže určitě. Možná jsem se ptal i, posunul bych to Alešovi tu otázku, lehce ji upravím, jestli vnímá třeba v tom evropském kontextu podmínky pro práci nějak jakoby i v průběhu těch let, že se proměňují a že jsou u nás ve vztahu k těm zahraničním rozhlasům. Ono to bude velmi různé, protože v každé té instituci a zároveň dynamické, protože taky se podmínky proměňují, ale jak to vlastně vnímáš tohleto, jestli jsme konkurenceschopní, nejsme? Jestli možná i dokážeme to, že když jsme si řekli, že vstupujeme do zlatého věku audia, jestli to jako dokážeme stíhat za rozhlas? Já myslím, že ano. Že vždycky jsem si vzpomněl na příběh, který vyprávěl mi můj kolega Ivan Chers, režisér, vynikající režisér Českého rozhlasu, tak který jezdil po festivalech a jel jeden rok na Prix Europe a říkal mi, tyjo, to je hrozný, my vidíme už z toho vlaku jen ty dva body, na který se má přidat další vagon, a další rok se vrátil a říkal, už je to v pohodě, už nevidíme vůbec ten vlak. No a myslím si, že se podařilo pak časem, že to jméno, které přineslo nějaký technologický průlom, zní Michal Rataj, a okolo něj vytvořit nějaký systém dalších a dalších lidí a velkou spolupráci s pražskou HAMU a s dalšími vysokými školami, i vysokými školami z Brna, kde vlastně jsme se začali zabývat nějakou novou technologií, hledáním technologických postupů. Začali jsme využívat plenérové natáčení, tím pádem postupů, které jsme přebírali od filmových zvukařů, kteří přinášeli prostě jiný postup snímání, vytvořil jsem jiný mikrofonní park, uvažování v tom, že když hlas sejmu tímto mikrofonem, co to může udělat a tímto mikrofonem, z jaké vzdálenosti, co to vlastně udělá v interiéru, co to udělá v takzvaném plenérovém studiu a další věci. A to přineslo minimálně po té technologické stránce poměrně vysokou kvalitu Českého rozhlasu. V současné době asi nikdo z těch všech zahraničních institucí nepochybuje o tom, že z hlediska této oblasti tvorby, myslím, že jsme na absolutní špičce v Evropě. Tam, kde si myslím, že nám trošku schází, že samozřejmě vždycky bychom se měli prezentovat svou domácí obsahovou tvorbou. A tam se vytváří určité otazníky, protože dost často tituly, s kterými třeba vítězíme na mezinárodních festivalech, mají tu textovou provenienci ne českou, ale dost často německou, nebo saháme po Evropě mezi různé autory, dokonce někteří zahraniční autoři přímo pro nás věci píšou. Tak to je, myslím, trochu škoda, ale ten trh český je trošku omezený, je to možná nějakou jakoby důslednější prací. Otázkou je, zase se vrátíme k těm financím, že pokud ten tvůrce prodá ten svůj příběh do audiovizuální produkce, tak ten nápad bude 10x více honorován. A to je další otázka velmi zavedených autorů, jestli oni mají tolik nápadů, aby je dokázali chrlit mezi film, televizi a rozhlas stejnou měrou. Je to zase otázka jejich nějakého výdělku. Ale tak tady bych viděl nějaké možnosti. Na druhé straně v poslední době vlastně je částečný tlak některých lidí v rozhlase na zjednodušování té tvorby, jak v oblasti toho příběhu, tak v oblasti využití technologií, takové to lineární zpřístupnění té práci posluchači, na to je, myslím, dávám důraz, což jsou věci, které ve mně tvoří nějaké jakoby otazníky nad, vracím to zpátky, nad kvalitou a nad nějakým růstem, který bychom mohli prezentovat mezinárodně. To já vlaju vlajkou na poplach, nezjednodušujte nic, nepřistupte na nějaké požadavky, na kompromis. Úplně s Alešem souhlasím, když poslouchám v Berlíně evropskou rozhlasovou tvorbu, tak z hlediska sound designu a takové nápaditosti zvukové je na tom česká rozhlasová inscenace opravdu výtečně.
A zároveň, protože jsem teda už pochopila, že tady mám roli ďáblovy advokátky, tak volám jako na Český rozhlas, ať dá pozor, co kolem něj roste v audioprodukci. Protože třeba způsob, jak dokumentárně uchopuje realitu Jiří Havelka a jak ji dokáže produkovat v soukromých společnostech, One Hot Booku třeba, jo? Mířím teďka k jeho vynikající inscenaci Agent, vlastně klasické formě rozhlasového seriálu, udělaného formou dokumentárního dramatu, udělalo to i na jevišti s Davidským divadlem, je to skvělá inscenace a skvělý rádio. Nebo způsob, jak vlastně opravdu, teď se moc omlouvám, řeknu děcka, mladí tvůrci, 20-letí, zkouší dělat true crimeový fikční seriál a natočí ho ve vlastním bytě a na chodbě před tím bytem. A přihlásí to do podcastové soutěže a ta dravost a vlastně jako invenčnost toho tvůrčího gesta a jejich vlastně nekonečná drzost, že do toho prostoru vstoupí a udělají to, tak to je něco, kde si myslím, že by měl být Český rozhlas vlastně ve střehu a jednak po takovýchto tvůrcích sahat a jednak opravdu sledovat, kudy ty vlaky, o kterých ty jsi mluvil, kudy jedou. Protože tady fakt vyrostla už nová generace posluchačů, lidí, kteří poslouchají audio neustále, když si čistí zuby, když jedou do práce autem, když sedí někde na recepci, pořád mají nějaké audio v uších a oni si už opravdu hodně pečlivě vybírají. Takže nepochybně řada těch nejkultivovanějších si vybere Alešovu náročnou 60-minutovou inscenaci Schimmelpfenniga, ale je otázka, zdali vlastně neutíkají rozhlasu ty žánry, které jsou právě velmi populární třeba v audioknižní produkci a které zdaleka už neznamenají jenom lineární čtení. To jsou často velmi sofistikované a propracované kompozice. Ostatně myslím, že oba dva i v tomto průmyslu nějakým způsobem účinkujete. Tak možná je to jako pozor, pozor rozhlase, aby ti něco neuteklo. Na druhou stranu, já vlastně z toho, co říkáš, mám radost, že jsou někde mladí draví tvůrci, kteří prostě vezmou diktafon, dva diktafony, tři mikrofony, jeden počítač a něco skvělého udělají, protože třeba tu možnost jako dostat se do rozhlasu a projít vším vlastně asi není jednoduchý, ale udělat rozhlasovou hru ve chvíli, kdy je nápad, téma a nějak základní prostě informace o tom, jak se natáčí. To je vlastně skvělý. Mně přijde i vlastně jako z hlediska dramaturgického mi přijde i výhodný dovnitř do rozhlasu právě to, že konkurence někde nějaká roste a že i my to můžeme slyšet. Byť, no, tak myslím, že to je výhodný na všechny strany. Já bych si jenom připomněl v té souvislosti inscenaci, která tady zazněla, myslím, že v úterý její název je Co se stalo se Zuzanou. Je to věc, kterou dělal Pepa Kačmarčí, který tady vedl rozhlasový seminář a ta byla točená na mobilní telefon a vlastně ten tým byl taky velmi mladý, všem bylo od 30 let, tak z mého pohledu jsou mladí pořád ještě. A zdá se mi, že to samozřejmě může fungovat. Vzpomněl jsem si vlastně i na inscenaci slovenskou, kterou jsem slyšel před lety, to, jak studenti udělali veškeré zvuky na svoji pusu a vytvořili najednou takovou jako zvukovou obrovskou koláž, to znamená, že do těch hereckých výkonů oni vkládali ty situační zvuky, které se okolo nich dějou a všechny je udělali na pusu takový bebop zvláštním způsobem, velmi nápaditý, přišlo mi to vynikající. Většinou mám pocit, že pokud ty lidi nezachytíme, tak to končí u jedné, dvou věcí a pak samozřejmě běží do dalších oborů nebo to, co jim nabídne nějaký lepší prostor pro prezentování svých nápadů. Jediné jméno připomenu s poklonou dramaturgii Šrámkovy Sobotky, protože jste dobře vyhmátli Lenku Veverkovou. Jejím příchodem a její teď už 7-8 letou činností v Českém rozhlase se razantním způsobem proměnila dramaturgie her nejprve pro děti, a dnes už tedy i pro dospělé a přichází s ní velmi teda progresivní dramaturgie a i zajímavé inscenační postupy. Takže když se jmenoval Michala Rataje, tak jsem hned mi blikla i Lenka Veverková a ona tady byla včera nebo předevčíra. Včera. Tak to je skvěle. Skvěle poskládaná dramaturgie festivalu. Pouštěli se to vlastně dvě její
práce dramaturgického. Vzhledem k tomu, kolik je hodin, bych chtěl dát prostor vám, jestli se tady najde někdo, kdo má dotaz na některého z našich hostů, nebo komentář k tomu, co rozhlas dělá, nedělá, nebo co posloucháte, nebo neposloucháte, nebo chtěli byste slyšet, nebo slýchávali jste. Já mám takový dotaz. Jak jste tady mluvili o těch ukazatelích sledovanosti, jaký jiný ukazatel vlastně bychom mohli použít? Jako buď jako argument k tomu, aby se na něj přistoupilo, anebo že si už se nějaký používá třeba zase? Můžu to komentovat jenom krátce, já bych dělal takovou vsuvku mezi otázkou a odpověď. Poslechovost není zmíněna v zákoně o veřejnoprávním rozhlase. Tam o ní není ani čárka. Ale uvnitř v rozhlase poslechovost minimálně posledních 10 let, nebo od té doby, co jsem nastoupil, což je třeba 12-13 let, je jako čím dál silnější a hlavnější a důležitější argument, teď už i konkrétně třeba rušení programových řad a vznikání nových programových řad. Z mýho úhlu pohledu je to někdy absencí kvalitativního hlediska a tím, že některý lidi, s kterými jsem se o tom bavil, mi přišlo, že nedokážou jakoby vlastně hodnotově, kvalitativně docenit tu věc. No je, ale no, Aleši. Já myslím, že to je záležitost toho, o čem jsem mluvil, že tady jsou nějaký jako veliký mainstreamový body, jako je třeba Radiožurnál, Dvojka, okruh regionálních stanic a tam je předpoklad, že zachytí velké množství posluchačů a vedle toho jsou ty specializované. Jde o to, že každý chce z těch tvůrců, kteří pracují v rozhlase, aby jeho věci někdo poslouchal. To je úplně základ. Nedělá to pro sebe a chce, aby to někdo slyšel. Takže já ten argument, že nás někdo má poslouchat a že to číslo máme znát, naprosto beru. A je to pro každého tvůrce strašně důležitá věc. Ale vedle toho se hold objeví věci, že nějakou velmi populární detektivku typ, já nevím, Hercule Poirot, tak jistě bude mít vysokou sledovanost, než nějaká úzce profilovaná, specifická, poetická česká řada nebo nějaký básník. Jo, tak musím předpokládat, že tady je věc, která je mainstreamová a která nabere ty posluchače a tady je něco, co je podle odborných dramaturgů, kteří jsou zaměstnanci toho rádia, tak kvalitní, že se to má dostat k těm posluchačům. A v podstatě jiný kanál, ten zvukový, tím není, protože nikdo z těch vydavatelů, kteří se živí tím vydáváním, vlastně do toho projektu nepůjde. A na tom poli Český rozhlas má tohleto prezentovat. A není to jen otázka literárně dramatické tvorby, je to samozřejmě otázka hudby. To, co má vlastně, jak má představovat soudobou vážnou muziku, jak má pracovat, já nevím, s nějakými specifickými třeba politickými, analytickými komentáři, to taky bude mít jako velmi úzký sektor posluchačů. Alfou a omegou u nás problematizace veřejnoprávních médií jsou mediální rady. Oni vznikli na začátku 90. let a nebylo to zvoleno šťastným způsobem. Když se podíváme do Německa, kde existuje, teď se omlouvám, 7 nebo 9 veřejnoprávních stanic, tak s mými studenty velmi rádi si procházíme seznam členů mediálních rad. Protože tam má mediální rada pro ten jeden rozhlas 33 členů a spektrum zastoupení je opravdu vertikální napříč tou společností. Jsou tam lidé vážení z Akademie věd, jsou tam lidé vzdělaní, terciární vzdělávání, ale jde to opravdu, teď to trošku vulgarizuju, ale až ke spolku holubářů, k včelařům, k skautům a sokolům, jo? Když to přirovnám k české společnosti. A tyhle ty rady samozřejmě nezasahují do vysílání těch jednotlivých rozhlasů, ale dbají na to, aby byl naplňována dikce toho zákona, která říká, že má médium veřejné služby pokrývat celé spektrum té společnosti, což si hlídají jednotliví členové zastupující celou tu společnost.
A v té chvíli nemusíme diskutovat o tom, zdali má být hlavním kritériem poslechovost nebo něco jiného, ale ta rada dbá na to, aby byl prostě naplňován zákon. Čili nevím, jestli si uvědomíte, že jsme byli opravdu před 2 lety ve velmi tristní situaci, kdy stačilo trochu, stačilo neschválit výroční zprávy a mohli jsme se tady bavit o úplně jiné situaci médií veřejné služby. Takže buďme teď rádi, že stav je takový, jaký je, a využijme ho k tomu, abychom změnili to, kde nás opravdu tlačí pata, a to jsou mediální rady, jejich kompetence, jejich složení a jejich role. Děkuju, bylo 17 hodin. Začínali jsme tím, čím si vás získalo rozhlas, a já bych od vás na závěr, pak samozřejmě ještě bude prostor, kdyby někdo se chtěl zeptat nebo připojit komentář. Na závěr, vzhledem k tomu, že jsme se bavili teď o poslechovosti, což ale znamená posluchače, individuální posluchače, já myslím, že to je téma všech nás, kdo se rozhlasem zabýváme, asi jakoukoliv jinou činností, jak jako získávat pro to lidi, nebo jestli vůbec. A tak mě zajímalo, jestli takhle od stolu na pódiu v Sobotce jste schopni říct pořád, řadu, podcast, rozhlasovou hru z historie současnosti, četbu, kterou by si myslíte, že bychom si měli poslechnout my všichni, aby jsme zahořeli pro audio ještě víc, než pro něj hoříme. A nebo vůbec lidi, kteří s audiem třeba nepřišli do styku, nebo s literárně dramatickou tvorbou, jestli vás napadne něco, co byste tak někomu dali, aby si to poslechl. Ale možná to taky může být hra, četba, pořad, který byste si sebou vzali na pustý ostrov. Něco, co jste slyšeli už mockrát a rádi slyšíte znova. Evo? Mně napadají 2 inscenace. Jedna je taková moje srdcová záležitost, kterou já můžu poslouchat pořád dokola, a kdyby se mě někdo zeptal, co je podle mě dokonalá rozhlasová hra, tak bych řekla Velká vteřina od Daniely Fischerové v režii Hany Kofránkové z roku 1992 s Věrou Kubánkovou, Eliškou Balcerovou a Mariánem Labudou, o které jsem taky mluvila dneska na přednášce, a to si myslím, že je taková skutečně dokonalá miniatura, asi 17-minutová, která má naprosto přesnou strukturu už v tom textu. Si myslím, že je to skutečně na tak malém prostoru rozehrané velké osobní drama, respektive příběh obyčejného člověka na pozadí těch velkých dějin a na několika stránkách, a potom i v tom režijním a hereckém pojetí. Si myslím, že je to mistrovské dílo, takže to bych doporučila někomu, aby si poslechl, kdyby se mě ptal, co já si myslím, že je třeba taková jako by podle mě dokonalá hra, ale myslím si, že kdybych třeba měla svým studentům doporučit hru, tak bych možná tímhle nezačala, ale něčím současnějším, co by je mohlo tak zaujmout už jakoby, řekněme, skutečně na ten první poslech, i třeba už jako prvoplánově, a to je inscenace To strašné kouzlo podzimu v režii Natálie Deákové podle adaptace povídky Miloše Urbana, která taky byla oceněna na zahraničních festivalech. Je to horor, což si myslím, že je žánr, který se pro rozhlas výborně hodí, má v něm velkou tradici, a právě s použitím třeba té techniky binaurální hlavy, jak byl natočen, tak už být velmi pouzum. To znamená 3D zvuk potom. A vím od svých studentů, že právě je to třeba skutečně jako vtáhlo, a přišlo jim, že kdyby takové věci mohli poslouchat jako víc, takže by to nadšeně poslouchali, a tak možná pro začátek horor. Andro? Já své studentky a studenty získávám reportáží z Velké Pardubické. Nejprve jim pustím autentickou reportáž, jak koně běží, a jak fascinující závod to v podání rozhlasových reportérů je. Potom jim pouštím kratičky, naprosto geniální sestřih, který před lety pořídil Marek Janáč, reportér skvělý Českého rozhlasu, kde on sestříhal pouze ty repliky, kdy reportéři říkají: a teď už koně nevidím, a teď se mi ztrácí, teď si nejsem jistý, a teď už nevidím nic, možná kolega, a takhle dál to je. Takže to oni pochopí zaprvé, co je reportáž, pochopí, co je autenticita rozhlasového vysílání, a pochopí, co je střih a jak se s tím dá pracovat. A když se ptáš osobně, tak mě bylo loni 50,
Umřeli mi všichni moji milovaní profesoři a profesorky a naštěstí všichni stihli natočit rozhlasové osudy. Takže já, když mám před sebou dlouhé vaření, tak ho strávím s profesorem Srbou, s profesorkou Stehlíkovou a nebo s Věrou Šťovičkovou Heroldovou, o které jsem tady trošičku mluvila jako vzpomínku na ta 60. léta. Takže to, jakým způsobem dokáže Vltava zachytit lidi, kteří nám rychle odcházejí, je můj milovaný rozhlas. Možná doplním, jestli někdo nezná řadu Osudy, tak je to vltavská vzpomínková řada a všechny odvysílané díly a vydání jsou k dispozici pořád na internetu. Byť teď, jak to říkám, tak si uvědomuji, že nevím, jestli po útoku hackerů už byly doplněny všechny, protože nám byla smazána všechna audia. Ale to teď není na pořadu dne, tak Aleši, tvoje tipy. Tak já bych si asi pustil hru, kterou považuji za nejlepší nebo nejzajímavější a i velmi zajímavě natočenou. A to je hra, která možná je trochu zapomenutá neprávem, jmenuje se Zpátky na Luční vrch. Je v režii Ivana Chrze a je to taková moje srdeční záležitost o reinkarnaci, o návratu mrtvého člověka v jiném těle zpátky na zem a to, co zažívá v geniálním zpracování Oldy Kaisera. A to, co bych doporučil poslouchat, je asi to, co poslouchá já dominantně, a to je Český rozhlas Plus. To je taková jako moje hlavní stanice, kde se přistihuju při tom, že třeba mě baví z toho 50% věcí, které poslouchám, a to se mi zdá strašně moc v tom množství. Skvělý, tak vám děkuju všem třem. Ještě se zeptám tady, jestli publiku nemá někdo otázku nebo komentář k tomu, o čem jsme se tu bavili. Pokud ne, nebudu je z vás lámat. A poděkuju Aleši Vrzákovi, Andreji Hanáčkové a Evě Šulcové, že protagonizovali tuhle tu závěrečnou debatu, a celému festivalu za to, že zvolil jako téma Poslyš, jak zní, a že se přihlásil k rozhlasovému výročí. Za to jsme samozřejmě vděční všichni my, rozhlasoví tvůrci. Děkuju vám.